Haló, jste tam? Lovíte ty pokémony? Jo, slyšíme, máme Pikachu. Jo, hele, chyťte mi Pidgeota, jo, potřebuji si doletět. Jo, to už máme taky, jakéda bych potřeboval nový pokébaly. Máme tady dva pokémony. Jo, tak je třeba, už to u stromu, neboj. Už to u stromu. No, jeden je chlupatej. A druhý zase krvavej. To je super, chytli pokémony. Teda, to je pokémonu, budeme se tam muset vydat. Potřebujeme více pokébalů. A toho mrtvého, potřebujeme rakev pokébal. Jo, to mám. Jeden, ne, dva. Pro případ, že jo. Jo. Ty jsi taková kráva. Počkej na mě. Já si tady vemu pokébal. Já mám taky dva. To je trošku málo. Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Malý Pokémon, to se mi líbí. Takyho malýho Pokémona bych chtěla mít taky. Wow, chytlo se mu skvělý. Počkej. Čau, holky, tady máš vodního Pokémona. Já mám svýho malýho Pokémona. Ty máš malýho Pokémona. Já mám tady velkýho. Ty se zavíš, co? Zavíš. Tak